Takže dámy a pánové, vás vítám u našeho Intercast. Zdravím. Speciální. Počkej. Tentokrát speciální. Klid. Takzvaně tu Stella. A tu hory hleď. Tu Šimon. Šimon. Mě znají, tebe neznají, tebe neznají. To je Ne, mě znají taky, jo. Počkej, Ticho. co se dělá, ticho. To je asistent moderátora číslo 2. Tu je moderátor. Číslo 1. Číslo 1. Jo, a my jdeme dělat rozhovory, takže kameramane, vem stativ. Ano, pojďte. Kde máme prvního hosta. Uvítej ho, prosím tě. První host, prosím pěkně, Martin Klásek. Dobrý den, dobrý den. Ahoj, zdravím, velice mě těší. Řekni nám něco o sobě. Jsem anonymní alkoholik, Anonymní verbíř. ano, kvalitní verbíř, tady největší celebrita, hvězda. Nejlepší zpěvák. A tak, Jak se těšil na tohle natáčení? vůbec, Je ti zima? Děkujeme za názor. není Je zač. ti zima? Je mi zima. Tak Je děkujeme. Taká zima. Teď taká zima, tak děkujeme, můžeš si sednout. Já mám ještě otázku, jaký máte názor na názor? Ten názor je velice názorový. Ano. Děkujeme moc. Děkujeme, můžete se posadit. Pokračujeme dál. Máme tady dalšího našeho anonymního alkoholika. Představte se nám. Takže já jsem Matěj Jelínek, Jelen. Jak se těšil na tohle natáčení? Strašně jsem se těšil, úplně úsměv mi nemizí z tváře. Kolik jsi toho vypil? Zatím moc málo. Kolik byla dneska chyb, co? Kolik byla dneska chyb? 0. 0, jo, tak už udělal 2, ale v pohodě. 3. 3. Tomu pomohla teda. Nějaká otázka ještě, paní Stelo. Nějaká otázka? Odkud máte kroj? Z Mašovic na Znojemsku. Kroje nám přichystala paní Moučková a je to ta nejhodnější paní, jakou znám. Děkujeme, paní Moučková. Děkujeme. Jdeme dále. Den. Dobrý den. Těší mě. Co to je? To je kočička. Pohodě. No, Ano, to je ano. tvůj- To je můj? To je tvůj člověk. Jo, tak jak No, pak no. se jmenujete? Já jsem Martin Mikl. Martin Mikl. Ano. Jsem anonymní alkoholik, jak tady Klásek. Jo, taky. A, Dobře. a tak, no. A tak? A tak. Nic víc nám neřeknete. Třeba jak si užíváte tenhle den. Je to na hovno! Kolik minut vám zabralo oblíkání vašeho kroje? 15 minut. 15 minut. Zhruba, jako... Nepočítal jsem to. Jo. Nepočítal. Jak jste se dopravil, prosím tě? Jak jsi se dopravil? Helikoptéru. Helikoptéru jsi se Vlastní, dopravil. ano, Máte to, řidičák na helikoptéru. Helikoptéru, no, ano. Máš řidiče vlastně, aha. Ano. To jsem nevěděl. Padákem že jsi jsem tak skočil, bohatý. no. S padákem. Co děláte, prosím vás, že jste tak bohatý? Já jsem miliardář. Já jsem biliardář. Biliardář? Biliardář. Těší mě. Můžete se posadit a paďte mi mikrofon. Tak, máme tady dalšího Ano, účinkujícího. předposledního Je to hosta. pan Matěj Přibyl. Dobrý den. Dobrý den. Jak se již bylo řečeno, já jsem jmenuji Matěj Přibyl, zvaný mnoha jmény, ale to jediné slušné Přibyl. Přibyl slušně, jo, prosím tě. Tebe sice znají z Intercastu, ale slušně, jo, prosím. Já jsem nejslušnější člověk na této škole. Jo, to, kdyby si někdo nepamatoval, pojď blíž, prosím tě, ke mně. Kdyby si někdo nepamatoval, to je první host na Intercastu, mám pocit. Do teď toho litu. Nelituje toho. To Lituju toho má moc. pomalu největší, ne, nemá to největší čísla, to je jedno. Má, že? No, prostě přibyl a on nám tady teďka řekne, jak dlouho se oblíkal a s kam máš kroj? Takový krkonoš. Tak, já jsem se do toho kroje oblékal asi 10-15 minutek, takové standardní. Kroj mám z Krkonoš, protože byl jsem za Krakonošem, tomu strejda, víte. A on řekl, že jako není problém, že mi ho půjčí, ale sojku jsem nesehnal, tak jsem si tam musel nějakou kytičku. A pan vychovatel říká, že piju za 5, já s tím nesouhlasím, já piju za 6. A všimli jsme si, na intru byl takový problém s jeho krojem. Ukáž nám, jaký byl, prosím tě, problém. Menší problém byl ten, že já vám to hnedka ukážu, jenom odložím svůj telefon. Víte, my tady máme také šňůrečky, které nám drží tady takhle rukávky, no a na té druhé, jako ona nebyla, no, tak jsme museli vzít špagátek a tak to nevadí. My jsme prostě univerzální lidé, přizpůsobíme se. Jo, spravili jsme to, jinak máš nádherný kroj.
Nikdy jsem ho ještě neviděl. Děkuji. Líbí se mi ten klobouček a to, že máš takové černozlaté. Děkuji. To je dobré. Jako je to samozřejmě pravé 24 karátové. Dobrý den. den. Pravé 24 karátové zlato, protože Vranoviči asi jsou bohatí, ale tak jako víte, nemůžeme flexit úplně moc nahlas, protože jinak by nás přišel finančák, takže... Děkuji, můžete se posadit a předejte mikrofon zpátky. Jo, už. Ještě tady máme poslední děvčicu tentokrát, to je prosím pěkně naše Áďa Čepilová. Dobrý den. Dobrý den. Je nám teplo? Je nám hodně teplo. Vůbec Ano. nefouká, máme krásné počasí, je slunečno, je nádherně. Jo. V plavkách. Nejlíp. Ano. Jak jste se těšila na tomhle den? Jaké byly přípravy vůbec? Přípravy nebyly skoro žádný, protože jsme všetci profíci, že ano? Ano. A všechno zvládáme, takže Jasné. hned jsme šli. Na to. Hnedka z hurta. Ano. Na co se ještě dále zeptáme? Jak dlouho jste se oblíkala? No asi 15 minut. Jelikož se stávala 7:45 a my jsme stávali teprve 7:45, vy jste se už oblíkala, tak to bylo takové zajímavé, no. No jo. Líčila jste se? Nelíčili jste se ani ne? Ne, jenom lehce. No, Lehce, co znamená lehce? Řasenku a obočí. Kamarádem, pojď blíž zabrat trošku detaily řasenky a obočí. Ale jdeme ho, já nejsem nalíčený. Dobrý den. Já myslím, že byla celý komický. Proč natáčíme Intercast, když máme natáčet video? Dobrý, vypni to. Pojďte.